Lužice se do akce Den země zapojili více než po desáté. Tento svátek je spjatý s oslavou rovnodennosti a s příchodem jara, ale jeho moderní pojetí je zaměřeno zejména na ekologii. Letos se dobrovolníci v Lužicích soustředili hlavně na výsadbu nových keřů a stromů po celé obci. V té první fázi jsme se zabývali vyklízením nepořádku z lesu a když jsme v podstatě docílili to, že už i lidé to tam přestali vozit, tak jsme se v té první etapě zaměřili na vyklízení takové veliké černé skládky, lokalita Vinohrádky za ulicí Dobrovolského, kde teda následně proběhla výsadba a dneska je to velice pěkné území. A právě s ohledem na to, že už teda nebyly ty černé skládky tak aktuální, tak v těch posledních letech jsme se zaměřili zejména na výsadbu stromů a keřů. A v tom před třemi lety jsme udělali včelařskou stezku, která má dřeviny, které jsou vhodné pro opylování včelama. Je to tady kousek od toho včelařského arboreta a mimo jiné je to na takové pochůzkové, vycházkové trati v obci. Loni jsme sadili v prostoru ploštinu cihelny u vodní nádrže, sadili jsme tady u arboreta lípy a keře. No a tento rok máme ty pracoviště zhruba 4. Ráno se všichni dobrovolníci sešli před obecním úřadem, aby si zde rozdělili práci a ve skupinách se vydali na svá stanoviště. Naše první kroky směřovaly za myslivci do lokality u staré šachty, kde vysazovali nové ořešáky. Každoročně je v podstatě organizovaná brigáda v rámci Dne země na jaře v měsíci dubnu. Je to organizované obecním úřadem a komisí zemědělsko-ekologickou a jsou oslovovány všechny složky v obci, to znamená i myslivecké sdružení Mikulčice Lužice, takže my se organizaci této brigády každoročně zúčastňujeme a většinou pomáháme s výsadbou stromků a sběrem odpadků kolem Lužic. Jaké práce tady probíhají dneska? Tak momentálně tady teď provádíme výsadbu řešáků a po ukončení této výsadby se budeme přesouvat k lokalitě u Suché Žaby, kde budeme provádět očistu kolem tohoto lesíka. Předloni začal u cihelny vznikat sad česko-francouzského přátelství, a to na popud Vlastislava Kubiše, který vypěstoval novou odrůdu stromku s názvem Louis. Letos brigádníci sad doplnili o výsadbu lískových keřů a ořešáků. Já jsem vypěstoval vlastně křížence Renglotu Altanovu s Mirabelkou Nanciskou, vznikl stromeček a otázka byla dát tomu jméno a jelikož je původ jedné odrůdy český, druhý francouzský, tak děvčatům z organizace tady Přátelství s Francií jsem navrhl a došlo k na názvu Louis, nebo je to zkrátka Lužice i zde, co oni mají tamto přátelství. Byla tady velká návštěva Francouzů a bylo řečené, že něco takového, oni byli úžasně nadšení a hrdí, že teda jako je to, má název i z jejich obce začátečních písmen, no a tak jsme jim dali zrovna 10 stromečků a téhož roku vlastně oni zasadili stejně to v té době jako tady tato společnost, no a myslím, že už jim kvetou taky ve Francii. No. Vysadilo se tady 12 stromků. Tyto stromky už letos zrovna i zakvetly. V ulici Velkomoravská dobrovolníci regenerovali živý plot a vysazovali zde tavolník na místo brslenu, který bylo třeba vyměnit. Na tomto místě pomáhali manželé Mívkovi a jejich 3 děti, kteří se brigád účastní pravidelně. Sadíme nové keře místo těch starých, co uschly. Jaké keře tady sadíte? Tabolníky. Líbí se ti tady dneska pomáhat? Ano, líbí. Co tě na tom tak nejvíce baví? Tak asi, že to tam můžeme jakože sami zasadit. Posledním stanovištěm, kde dobrovolníci vypomáhali, bylo včelařské arboretum, kde probíhal komplexní úklid. Den země se tady pořádá každoročně a vždy včelaři a zájemci o přírodu se sejdou tady v arboretu včelařském a dělají práce jako sázení keřů, sázení z různých stromů. Máme tady včelařské stromy. Loni jsme například vysadili tady včelařské stromy jako lípa a podobně. Letos děláme komplexní údržbu celého arboreta. Sešli jsme se tady, aby jsme
uklidili na den země, udělali pořádek, všecku trávu tady dali pryč, která tady nepatří, a naopak nasadili to, co tady patří.